Předem se chci omluvit, že budu kašlat. Můžeme jít na to? Hlavní role. Gigi Grant. Martin. Frankie Stein. Abby Boyen. Helena Blast. Drakubeka. Opereta. Abby Bonibabla. Laguna Blue. Doraline Sprite. A tak dále. Jo, ještě. Vipering Gorgon. A já si myslím, že můžeme jít na to. Krásný ráno. Snad už se na mě Franky nezlobí. Martine, stávej. Dobré ráno, zlato. Oh, dobré. Ah, je krásně. Ano, to teda. Musím se jít omluvit Gigi. Kdo to klepe? Jdi se tam podívat, Martine. Jasně. O, Franky, co potřebuješ? Co potřebuje Franky? Chci něco říct, Gigi, a můžeš na chvilku odejít? Jo, jasně. Ahoj, Gigi. Ahoj, Franky. Tak já jdu, holky, nechám vás toho samotě. Jasně. Chtěla jsem se ti omluvit. Ano? Přijímáš omluvu? No. Tak přijímáš? Prosím. Aničko, asi bylo sprchnout, já jsem. Tak dobře. A bylo to naposled. Jo, bylo, neboj. A fakt soráč. Jo, jo. Můžu u tom přespat? Jasně. Večer. Jo, tak počkej. Já pustím nějakou písničku. Jasně. Tak počkej. Tak já nevím, tak třeba... Třeba počkat. Chceš tam pustit Ledové království? Já, dítě, to trapný. No tak třeba Michala Davida? Jo.
docela dobrá písnička. A nebo počkat. Ani se tohle u tebe? Tak co budem dělat dneska? No, já už jsem docela unavená. Já taky. Tak počkat, já už to vypnu. Iu. Dobrou. A ještě jednou promiň. Dobrý. To už se omlouvat nemusíš. Ach jo, je tu docela bordel. No to teda. Ráno. Oh. Musíme to tady uklidit. No a zatím pustíme písničky. Poutížení. Ty vlogy. Tady to teda vypadalo, ale teď už je to dobrý. Jo. Akorát ještě tohle. Je na ruby. Já jdu k sobě, musím si něco vyřídit. Dík za dobrý večer. Jo, není zač. Tak ahoj, ráda tě zase uvidím. Jo, já tebe taky. Ahoj. O, Martina. Ahoj, co potřebuješ? Ty se tu opaluješ? Jo. Aha, tak to teda já jdu pryč. A proč? Tak jako... Ty mu to potřebuješ. Ne, ale tak jako... Ach jo. Hele, já ti něco musím říct. Tranky. Ale musíme se na to posadit. No dobře. Když je to tak důležité. Ty chodíš... Já chodím s Gigi. Ano. Ale já tě miluju, Frankie. Cože? Ale teď ty chodíš s Gigi. Nemůžeš chodit se mnou. Já vím, ale miluju tě. Můžu ti dát. Až z toho spadnu. Musím si něco vyřídit důležitýho. Už jsem to říkala i Gigi. Ahoj. Já totiž miluju všechny holky. Hej. Tra la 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 la. Já půjdu asi za Gigi. Dále. Gigi. Ano. Děláš dneska něco? Jo, dělám. Aha. Ale můžeš se stavit zítra, to nic nedělá. Dobře. A tak šla, až narazila na Martina. Ahoj. Ahoj. Já ukouzlím všechny ho dámy.
Vážně úplně všechny. A z toho spadnou. Ty jo. Tohle to byl pro dnešní díl všechno. Hlavní role hrály Drakulaura, Martin, Gigi, Frankie. A u dalšího videa čau!